Čau, tady pan Plešatý. Vítám vás u dnešního videa. Historie, zámecký hotel a jídlo. Tak přesně o tomhle dnešní video bude. Dámy a pánové, právě teď jsme v pražské Krči a budeme spát na zámku Šato svatý Havel. Zajímavostí je, že zdejší kuchař Zdeněk Jánský vařil pro bývalého amerického prezidenta Baracka Obamu. A executive chef tady v restauraci je Slanina. Ondřej Slanina, který ho možná znáte z pořadu České televize Kluci v akci. A možná by vás mohlo zajímat i to, že jsme tady s manželkou plánovali svatbu. Tak pojďme. Check-in tady mají od 2 hodiny odpolední, teď je něco kolem 3 hodiny, takže můj pokoj by měl být připravený. A už jsem se koukal na hodnocení na Bookingu, kde má tenhle ten hotel 8,5 bodů z 10. No a co mě překvapilo, že někteří hosté si stěžují na malé pokoje, opotřebený nábytek, ale taky na to, že fotografie potom neodpovídaly skutečnosti, takže na to jsem zvědavej. Pojďme se přihlásit. Velmi příjemný check-in je za mnou a ano, tyhle prostory si vybavuju, když nám tenhle ten hotel ukazovali, když jsme plánovali, že bychom tady měli svatební hostinu a k tomu se taky ještě asi v průběhu dnešního videa dostaneme. Dostali jsme pokoj číslo 309, tak se na něj pojďme podívat. Voní to tu. Hrozně hezky to tu voní. Já vím, že spojení hrozně hezky nedává smysl, ale já to tak říkám. Prostě to tu voní moc pěkně. Je tady skládací odkládací plocha na zavazadla, tak si odložíme. Dekorativní polštářky a přehoz. Na to se pak podíváme UVčkem pořádně. To je jasný. A já se koukám, že oni mají textilní i čelo postele, takže i na tohle se zaměříme. Já se teď po dlouhé a náročné cestě zaměřím na čokoládu, kterou jsem měl na polštáři a koukám, že to jsou dvě. Což mi udělalo radost. Nevím proč, ale prostě mi to fakt udělalo radost. Stejně jako mi udělal radost tady tenhle ten kávovar, protože mám fakt chuť na kávu. Teď se mi nikam nechce. Jsou tu kapsličky, paráda. Tenhle hotel je hodně zaměřený na gastronomii, takže určitě tady nevynecháme večeři nebo pozdní oběd, jak chcete, ale určitě se tady najíme. Ještě předtím koukneme na zbytek pokoje. Tady je pracovní deska. Vytáčecím telefonem, to je super, to je sranda. Jablko, ale i to jablko mi dneska udělalo radost. Já jsem dneska prostě naladěný tak, že mi dělá radost každá hloupost, každá kravina. Je tady voda takhle s logem a s obrázkem Šato svatý Havel. Mimochodem je to 4hvězdičkový hotel. Tak, tady je buď šatna nebo skříň a tak tady je skříň. A je tu i minibar, pak se na něj podíváme, jsou tu bačkory, ale nevidím nikde župan. A wellness tady v hotelu je, takže župan by se asi hodil. A teď už vidím koupelnu s přirozeným světlem, je tu okno. A jak já říkám, okno je často lepší než větráček. No to je super. Hele, a máme i docela pěkný výhled. Jo, tam teda vzadu je vidět asi šedížní spojka, ale když to pominu, tak tohle je docela přijatelný výhled, pěkný. Co podle mě moc pěkný není, je tenhle ten malinký sprcháček. Aspoň tady není žádný závěs, je tady tohle, ale ten sprcháč se mi úplně nelíbí. Jednorázová kosmetika, proč ne? Zase tady s logem, že jo? Je to tak? Ano. A tady taky mají vlastní, no vlastní, tak mají vlastní potisk na hotelové kosmetice. Zarezervoval jsem si stůl ve zdejší restauraci, ale ještě předtím bych vám rád ukázal okolí hotelu. Zámeček sám o sobě je moc pěkný, ale to okolí... Ajajaj. No pojďme se na to pořádně podívat. Mimochodem, Šato svatý Havel není žádná novostavba z Itongu, jak na to narážíme v poslední době, ale je to skutečná historická tvrz. K té historii se samozřejmě v průběhu dnešního videa ještě dostaneme, ale teď to okolí. Zámeček najdete v pražské Krči v ulici před nádražím. A ano, tady je to nádraží. No a jak vidíte, tak to není úplně lahoda pro oko. Ten zámek, jehož historie sahá až do druhé poloviny 13. století, je uprostřed tady toho, řekněme, brownfieldu, jako pěst na oko. No, jakoby se sem takhle hezká stavba prostě ani nehodila. Máme tady moc pěknou budovu nádraží, která je skutečně jenom pár kroků od hotelu. Tyjo.
půjčovna nářadí, zásilkovna Bosch. Lidičky, já to chci vidět, já se chci podívat k vlakům. Příchod po nádherných schodech. Takovej závan socialismu. Komu tahle budova asi patří, že ji nechal takhle schátrat, že ji nikdo nezrekonstruoval? Vchod. Takže tady je příchod k vlakům. Moc pěkný. Tyjo, ty hodiny, tak já jsem chtěl použít slovo retro, ale ono to bude spíš asi vintage, že jo? Wow. Já jak nejezdím vlakem, tak pro mě vždycky objevit takové místo je skoro až zážitkem. Si to úplně jako vychutnávám, tady by se mohl točit nějaký dobový film. Tady je snad všechno úplně původní, neskutečný. Hotel na mě zatím dělá dobrý dojem, ale to okolí, to je brutus. Je mi skoro až líto provozovatele hotelu, že takovou krásnou stavbu provozuje prostě tady. No a do toho ta jižní spojka. Ale musím říct, že ta jižní spojka mi vadí asi ze všeho nejmíň. Já jsem totiž krátce bydlel v Hodkovičkách, poměrně kousek odtud, dá se říct. No a vždycky, když jsem v noci otevřel okno a slyšel jsem tady tuhletu automobilovou serenádu, tak jsem si představoval, že to je nějaká řeka. Ono takhle jsou skutečně slyšet zvuky od těch aut, ale pokud jste na kopci, tak už k vám jde jenom takový šumění. A mně se u toho hrozně dobře usínalo. Zase jsem řekl hrozně tam, kde jsem neměl použít hrozně. Tady máme čerpací stanici, tamhle je potom, já vám to přiblížím, tamhle je mykáč. No, a to je tak nějak bezprostřední okolí toho hotelu. To je úlet, takhle krásná novogotická stavba uprostřed tohodle. No a pokud se chcete zbavit vraku, tak tohle je, koukám, asi ideální místečko, co? Už podle toho prachu to vypadá, že to tady stojí nějakou dobu. Hele, tady máme slaninu a já už mám docela hlad. Ale ještě předtím, než ochutnáme něco od mistrů kuchařů, tak se pojďme projít po pozemcích, které k tomu hotelu přiléhají. A ty už vypadají mnohem líp než ten zbytek tamhle. Kdybych ten hotel fotil, tak bych ho fotil asi z téhle strany. Ten pažit je nádherný. Možná je dokonce hrozně nádherný. No a pokud holdujete golfu, tak by se vám tady mohlo líbit. Pojďme se podívat na odpaliště, pokud se tomu říká odpaliště, a já vám chci něco ukázat. Zaprvé tady u hotelu je rybník a zase, když si odmyslíme jižní spojku a to okolí, tak je to skoro jako někde na vesnici, na venkově. Na venkově, ne na venkově, je. A od teď prohlašuju, že už jsem rozmluvený. Protože se v golfu moc neorientuju, tak jsem se musel zeptat, kolik tady mají jamek. A bylo mi vysvětleno, že tohle není klasický golfový hřiště, spíš je to takový golfový cvičiště. Jo, mají tady dva greeny a plus tady ty odpaliště do vody. Pojďme se na ně ještě jednou kouknout. Tomuhle se říká prý aqua driving. A vy si tady takhle odpolujete míčky tamhle do těch jamek. Já vám je zkusím přiblížit. Tak, doufám, že je vidíte. A já říkám, hele, a to pak jako lovíte ze dna toho rybníku, nebo jak to děláte? Tak já vám ukážu, jak to dělají. Pojďme se podívat sem. Tady, lidičky, je lodička. No a ta lodička každý ráno vyjíždí na hladinu toho rybníka. A celý fór je v tom, že ty míčky plavou. Takže jsou to prostě jako plovoucí míčky. Takže vy si tady hrajete, odpolujete na hladinu, tam ty míčky zůstávají, no a pak ráno někdo z hotelu vezme tady tuhletu lodičku a míčky pěkně pozbírá. Mě mrzí jedna věc, přátelé. V tuhle chvíli to golfové cvičiště nefunguje a bude fungovat za 2-3 týdny. Někdy koncem března, začátkem dubna snad tuším. Proč jsem sem jel dnes? To je jednoduchý. Hlas lidu, hlas boží. Takhle jste hlasovali vy, když jsem se vás ptal, jestli mám jet do hotelu Duo, Step, anebo sem do Chateau Svatý Havel. Vybrali jste tenhle ten hotel, jsme tady, ale vám doporučuji přijet, až bude fungovat tohle odpaliště, protože tohle může být neskutečná zábava si tady zahrát. A já si říkám, když tady mají takovýho VIP hosta, proč to kvůli mě jako nesprovoznili dnes? Ne, dělám si srandu samozřejmě, ale udělalo by mi to radost. Ptal jsem se na nabíjení elektromobilu. Přátelé, tady by toto člověk tak nějak očekával. Solitérní nemovitost, kolem toho vlastní parkoviště. No, jenomže
tuhle nudle elektrikáři. Moje Tesla se hold bude muset nabít někde jinde. Nabíječku tu nemají. Docela mi vyhládlo, tak už pojďme do té restaurace. Chtěl jsem říct, kde jedl Barack Obama, ale to by nebylo přesný. Je to restaurace, kde vaří šéf kuchař, který vařil i pro Baracka Obamu. Už jsme v restauraci a oni tady mají zimní zahradu a to já mám rád. Závan jara. Pojďme uvést na pravou míru pár informací, které jsem ve videu už stačil sdělit. Tak v první řadě, to, co tam vidíme, jak tam jezdí ty bagry a je tam ten brownfield, tak tam se staví stanice metra asi D. Pravděpodobně. A ta budova toho krčského nádraží by měla jít teoreticky k zemi. Takže to je důvod, proč se nerekonstruuje a uvidíme, jak to dopadne. A máme tady menu. Jako první je tady degustační menu. Cena pětichodové degustace je necelých 1400, telecí vývar, krém z černého, kořene s bylinkovou drobenkou. To je polévka, teplý předkrm je okouník mořský, hlavní chod pomalu pečený selecí hřbet a dezert meruňkové kompoté. Ne, to není nic pro mě, přátelé. To je na mě až příliš vysoká gastronomie. Pojďme se podívat na meníčko à la carte. Předkrmy všechny kolem 400. Tady máme toho okouníka, paštiku z kachních jater a foajka, cezar salát, pěna z kozího síra, polévky za 155 korun, silný hovězí vývar nebo krém z černého kořené. A hlavní chody, a já, jestli si vyberu ten, já tady nevidím žádný jako kuřecí plátek. Hlavní chody za 6, za 500, tady vidím pečený tuňák, pomalu pečený selecí hřbet, telecí karbenátek, nebo možná spíš bys měl říkat karbanátek. A hele, ale jo, tak tohle si dám. Kynutý knedlíček s koprovou omáčkou, pošírovaným vejcem a konfitovanou bramborou. Jenom nevím, co s tím pošírovaným vejcem, protože já nemám rád tekutý žloutek. Uvidíme, pak tady mají dětský menu za 100, to je super, nějaký dezerty, třeba zachr, pěnu z bílé čokolády, chesecáke neboli číský dort a variace evropských sírů za 300, sorbety za 140. No, já myslím, že mám vybráno. No a samozřejmě, jako správný karlovarský patriot, jsem si objednal matonku. Máme tady kuvér, bylinkové máslo, nějaký pečivo, ulala. A tohleto, to je maldonská mořská sůl. Jo, to vypadá báječně, takže se do toho hned pustíme. A já asi začnu tady tímhletím chlebíčkem. Tohle působí čerstvěji než tohle, ale darovanému kuvéru na zuby nekouké. Tak, pojďme se pustit do toho bylinkového másla. Tak co, jaký tady mají bylinkový máslo, šato svatý Havel? Skvělý. Ale já si myslím, že jsem ještě na bylinkový máslo, který by mi nechutnalo, snad v životě nenarazil. Já prostě miluji bylinkový máslo. A tohle je co? Pomazánka alioli. Chutnáme. Přátelé, nemám na mysli aliolio, ale alioli, myslím tu španělskou česnekovou pomazánku. Což je vlastně majonéza s česnekem. Ale tohle vypadá, že by tam mohlo být i něco jiného. To není alioli. To je nějaký krémový sýr s česnekem. Rozhodně moc příjemný. Mám z toho vždycky mám rád, když dostanu něco takového před hlavním jídlem. Ochutnejme ještě tu mořskou sůl, jestli je nějak výjimečná. Je slaná. A už je to tady kynutý knedlíček, koprovka, brambory a přátelé. Mělo by tam být pošídované vejce, ale já jsem poprosil slečnu servírku, aby poprosila pana kuchaře, aby to vejce udělal pořádně. Kdo jste někdy jedli ve Francii v nějaké lepší restauraci, tak víte, že tam je šéf, kuchař opravdu šéf. A ať si objednáte cokoliv, tak stejně dostanete to, co on si myslí, že máte dostat. Ale tady jsme v Česku, tak se pojďme podívat, jestli je to vejce pošírované nebo je pořádně udělané. Tak, a mám radost, že žijeme v Česku. Byť občas nadávám, stěžuju si a pořád brblám, tak ano. Tohle se mi v Česku opravdu líbí, že prostě host je tady často opravdu pánem a moje vejce není pošírované, není tam tekutý žloutek, ale je pořádně udělaný, jak to mám rád. Byť si pan šéf kuchař o mě asi myslí, no prostě si o mě asi nemyslí nic hezkýho. Já jsem zmínil jednu věc hned na začátku videa, že šéf kuchařem je tady Zdeněk Jánský a chef executive je tady Ondřej Slanina.
co to je ten chef executive? Já jsem si to musel zjistit, přátelé. Ve většině restaurací chef executive a šéf kuchař je jedna a tatáž osoba. Prostě je to jedna funkce, jeden člověk. Ale v některých lepších restauracích, a tohle, pojďme si říct, ano, tohle je lepší restaurace, jsou to role dvě. Takže zatímco šéf kuchař se pohybuje především v kuchyni a stará se o to nejdůležitější, o jídlo, tak pokud má restaurace i funkci executive chefa, tak to je spíš manažerská funkce, který samozřejmě může působit i v kuchyni, ale většinou toho dne tráví v restauraci. Stará se o celkově ten provoz, o rozpočet, vytváří to menu a je to, řekněme, spíš taková manažerská funkce. Takže dost keců, pojďme jíst. Mě zajímá, jestli ten knutej knedlíček bude něčím plněný. Tak ne, není plněný. Já bych teda jenom ocenil trošku víc koprovky. To mi přijde, že tam jako úplně moc není, ale podle mě je to spíš jako záměr. Jo, že prostě takhle to jídlo má vypadat a já jsem prostě jenom buran, co chodí na koprovku do country salonu, kde ta koprovka je, jí tam prostě hodně. Ta chuť té koprovky je trošku netradiční a přemýšlím, v čem přesně. Možná, že není tak sladká, jak bývá obvykle, ale jako v každém případě je dobrá, ale je trošičku jiná a já nedokážu říct v čem. Už jsem to skoro dojedl a pořád se mi nedaří přijít na to, v čem je ta koprovka jiná, kromě toho, že teda není tak sladká. Neodolal jsem a objednal jsem si ještě dezert. A já vám to radši přečtu, protože... Dobrý den. Dobrý den. Já se vás totiž chci na něco zeptat. spíš já možná. No, mám tady vzácnou návštěvu. Vy jste executive chef, že jo? Ano. A já jsem vysvětloval divákům, že to je spíš manažerská funkce. Jestli, a oproti šéfkuchaři je ten rozdíl spíš, že to tam manažerská funkce, nebo je tam ještě nějaký jako rozdíl? No, zdravím. No tak je to, jak říkáte, no, je to manažerská funkce, ono to je takhle. Já to tady mám trošku jako v kontextu té restaurace, takže já jsem vlastně jako spolumajitel té restaurace. Jasně, jo, takhle. Mm-hmm. A mám tady normálně šéf kuchaře, mm-hmm. který má na starosti ten provoz, spolu ty věci konzultujem, protože já při těch svých aktivitách, které mám, jasně. nejsem schopný být, tak já vždycky říkám jednou prdelí na 10 000 lidí, to člověk jako nemůže dát. Jasně. A takový ty různý lidi, kteří tvrdí, že to jako, že jsou jako šéf, kuchař, mm. a přitom člověk vidí, že dělá ještě jako jiné věci, tak to není možný. Není to možný, jasně. A ještě mám jednu otázku na vás, já jsem strašně rád, že jsem vás tady potkal, protože já jsem vlastně se šéf kuchařem ještě nemluvil takhle nikdy na hotelu. A mě zajímá jedna věc, já nemám rád tekutý žloutky. No. A vy tady máte pošidovaný vejce. Jak myslíte tekutý žloutky? No, třeba pošidovaný vejce, když se vlastně rozkrojí a vyteče. Co říkáte jako šéf kuchař nebo jako kuchař na hosta, který si to objedná na tvrdo, to vejce? Je zaburaná? Jako když jsou vařený vejce na tvrdo. Když místo toho pošidovaného poprosím, aby bylo prostě jako... Aby bylo uvařený. Ajte se no takhle jako za mě, jako za mě jako osobně. Já vždycky říkám, že náš zákazník, náš pán, já si o tom myslím svoje. No a to mě zajímalo, co si právě myslíte, to je? Ne, takže to je takový jako barbarství. Je to barbarství, jo. To je jako škoda, ale zase na druhou stranu, hele, je to asi stejný, jako mě, když někdo říká, že mám ke stejku jíst červený víno, a já červený víno nepiju a dám si k tomu bílý. Jo, a taky je mi jedno, co si ten člověk myslí a taky si o mě myslí, že jsem blázen nebo jasně. Takže asi tak jako je to stejně, co má člověk rád, ať si dá. Tak jo, tak moc krát děkuju, díky. Za to nebylo sofit. Tak jo, příjemný setkání, musím říct, že jsem měl jako trému. Přátelé, proč mám v ruce telefon? Já jsem vám slíbil, že vám řeknu, co jsem si objednal. A je to meruňkové kompoté. Vidíte, mám to napsané a teď jenom ještě doufám, abych to přečetl dobře. Se sudači řezem, mering, tapioka kuličkami, cukrovou vatou a bílou čokoládou. Takže na to se těším. Tak, máme to tady. Baví ta cukrová vata. Přátelé, prýte mám jíst dohromady. Protože jenom tak vynikne ta správná chuť toho všeho, co tady na tom talíři máme. Olala. No jo, jak to mám jíst dohromady? A víte co? Já nejdřív ochutnám tohle. Jakoby svěží, trošku nakyslý. Je to dobrý i samo o sobě. To je bomba. To je fakt dobrý. I když to jim každý plášť. Tak co tady ta pina? Vájemná. A tady, přátelé, já nevím, co jim, jo, ale teď ochutnám tohle. Taková sladko-kyselá chuť, je to mnohem hutnější, než třeba ta pina. A já se přiznám, že
60% z toho názvu je pro mě jakoby španělská vesnice, takže teď to pojďme takhle si dát i s tou cukrovou vatou, takhle na tu vidličku. A k tomu ještě tady tohle v bílé čokoládě. Je meruňka. Nebo broska? Sakra. Já nevím, co jim, ale je to hrozně dobrý. Je to svěží, čerstvý, je to takový lehký. Já jsem přemýšlel nad zachrem, ale nechtěl jsem si zacpat prostě břicho zachrem. Takže tohle, kde je navíc cukrová vata. Já už jsem strašně dlouho neměl cukrovou vatu. Jak to rozpouští na jazyku. Úplně návrat do dětství. Já vás využiju možná jako rádce. Jo, je mi jasný, že tohle je teda asi meruňka v bílé čokoládě. Ale tak, zkusím tam dát kameru, tak tam potřebuju. Tak, super. Nevím, absolutně nevím, co je tohle. To, co teďka spadlo. Přátelé, já doufám, že se doma bavíte, když sledujete tohle video, protože tahle degustace zákusku je největší trapas v dějinách YouTube ever. Za pozdní oběd nebo brzkou večeři jsem zaplatil 750 korun plus dýško, matonka, kuvér neúčtovali, což je příjemný, koprovka a ten degustační desert. Jo, jsem příjemně takovej, nejsem přežraný, jsem příjemně najezený, nový chutě, mám z toho fajn pocit. Koukněte. Tady za tou zimní zahradou, tak někdo z obsluhy rozdělal oheň a nevím, za jakým účelem, jenom jestli jako kvůli atmosféře, nebo tam skutečně na tom budou něco připravovat, jakože na grilu, nevím, líbí se mi tady, fakt se mi tady líbí a možná mě až mrzí, že jsme tady svatbu neměli nakonec. Je to tu pěkný, jako fakt. Jsme zpátky na pokoji, pojďme se podívat na zatemnění. Tak, za mě docela dobrý, trošku to prosvítá, ale nic hroznýho na čtyřhvězdičku. Slušný zatemnění. A když tady máme takovou tmu, tak se pojďme podívat na UVčko. Začneme tím přehozem. Tak, z toho mám vždycky největší hrůzu, co tam najdu. Nicméně tady, tady nenacházím zhola nic. To je super. Dekorativní polštářky taky vypadají čistě a ten druhý polštářek taky. Ještě to čelo, to mě zajímá. Lidičky, já už tam něco vidím. Já už tam něco vidím a nechci. Tady, tak hold, budeme spát na druhé straně. OK, tak já to obejdu. A já doufám, že tady nic nenajdu, abych měl aspoň nějaký místečko čistý na spaní. Jo, tak tady už to vypadá líp. Takže tamhle spát nebudu. Tady spát budu, dobrý. Koupelna, respektive toaleta. Najdeme něco nebo ne? Já doufám, že ne. A něco ale vidím. Něco vidím. Nevím, jestli to jsou kapičky od moči, nebo co to je. Něco tady bohužel teda je a na tom dřevě. Fujky. Není to. To není dobrý. To není dobrý. Matrace by měla mít alespoň 18 cm a má nadprůměrných 30. Super. Někteří hosté si v recenzích na matraci stěžovali, ale mně přijde, že je to pořádná matrace. Tak ono je možný, že to nebyla aktuální recenze a od té doby jsem dali jiný matrace. Jo? To je vždycky možnost. Pojďme se na ní mrknout ze spoda. Takže, to je těžká, ale hlavně, přátelé, no tak ta je nová. Je čistá. Co nějaký breberky. Tak, jo, tady ještě paměťová pěna, to vypadá. A žádný pohyb nevidíme. Snad dobrý. Tak jo. Takže tady budeme spát, respektive tam budeme spát. Koukněte, na co jsme zapomněli. Tady je takový křesílko ještě, který si taky zaslouží prozkoumat UVčkem. Jsou tam nějaký mapy. To křeslo není nový. Tady teda, tohle není mapa, tohle je skvrna. Tyhle mapy vznikají čištěním. Často. Ale tahle skvrna vzniká skvrněním, takže něco tu je. Pojďme se podívat na rychlost internetu. Takže ping 39 milisekund stahování, no to je bída. To je bída, přátelé. A když jdu takhle blíž ke dveřím, tak ten internet, teda ta síla toho signálu sílí. Ale i tady u dveří měřím 5 na 4, 5 na 5, no. Nic moc. Co televize? Je chytrá nebo je hloupá? Mrkneme na ovladač, vypadá poměrně čistě. YouTube, Netflix, mrkneme na Netflix, jestli tady zmáčknout. Tohle zmáčknout jde a dělá to něco?
Mám rád, když věci fungují a tady jsem se přihlásil na Netflix. Otázkou je, jestli s ohledem na tu rychlost Wi-Fi bude všechno fungovat, jak má. Hele, tady ten český film, Její tělo se to jmenuje, to je o sportovkyni, která pak už sportovkyni nebyla a začala točit filmy pro dospělé. A mě zajímá, jestli to jde spustit. Hele, jde, film běží, takže za tohle Netflix 100 bodů. Hotel je členem Hotel Stars Union, takže by tady měl mít zásuvky u postele. Já jsem se už tak jako zběžně koukal a nic jsem nenašel. Ne. A zásuvky u postele by měla mít dokonce už 3 hvězdička. A tohle je 4 hvězdička. Pokud vás zajímá, jak to s hvězdičkami je, mrkněte se na můj plešatý podcast, kde o tom mluvím. A nemluvím tam jen o hvězdičkách. Nedávno jsem na plešatém podcastu vysílal živý stream o historii a současnosti hotelu Cecil. Jestli neznáte hotel Cecil, kde záhadně zmizela kanadská studentka Eliza Lamová, tak se určitě podívejte na můj podcast a pokud znáte ten příběh a znáte hotel Cecil, tak se podívejte taky. Zásuvky u postele zpátky k tomuto hotelu. Já jsem tady už takhle podklidil ten přehoz. Takže tady, hele, tady, ano, tak pozor. Tak tady máme sice zásuvku, tak, a vy už ji taky vidíte, protože teď konečně jsem, chtěl jsem říct, že jsem narovnal kameru a udělal jsem prd. Tak, já vám to posvítím. Takže tady zásuvka u postele je, ale otázkou je, jestli je uznatelná. Hotel Stars Union totiž říká, že ta zásuvka u postele nesmí být využívána jiným spotřebičem, ale jo, takhle, když to posuneme, tak jsou tu 2, tak jo. Takže nakonec jo, když tu lampičku dám odtud sem, tak mám volnou zásuvku na nabíječku. Dobrý. V hotelu není fitko, ale je tu wellness a wellness není v ceně. Místo toho jsou tady privátní balíčky, takže když chcete privátní výřivku třeba na 50 minut, tak vás to vyjde něco kolem 1000. My to nevyužijeme, protože za prvé pan recepční říkal, že je tam teďka plno, ale že se ještě můžu objednat, že tam najde nějaký termíny, a za druhé bych nevěděl, co mám 50 minut v privátní výřivce sám dělat. Prostě by mi to přišlo takový zvláštní. Koukněte, máme docela pěkný západ slunce tady nad jižní spojkou a nad tím golfovým greenem. A když už jsme nakousli ty ceny, pojďme se podívat, kolik tady platím. Rezervoval jsem si tenhle ten hotel přes Booking a využil vlastně 2 akce, které mi Booking nabídl. Byla to nějaká sleva a plus ještě zdarma upgrade pokoje. Tohle je pokoj typu deluxe nebo deluxe, jak chcete. A platím tady se snídaní 83 euro za noc, což je něco kolem 2000. Pokud byste sem přijeli v jiný dny, kdy třeba tahleta akce neplatí, tak za standardní pokoj byste dali ve 2 lidech se snídaní kolem 100 euro, 2500 korun. Označil jsem si i cenu za tenhle ten pokoj deluxe, pokud byste nevyužili žádnou akci, a je to kolem 130-140 euro za noc pro 2 lidi se snídaní. No a úplně jsme se zapomněli podívat na minibar, pakliže tu minibar je, pakliže to není jen prázdná lednička. Není. No, to je příjemný, po dlouhé době zase klasický minibar. Já mám minibary rád a stejně tak mám rád i tenhle ten svetr. Vy jste mi psali, jestli mám 2 svetry, že furt točím 2 svetry. A je to pravda. Já mám svetrů spoustu, ale točím 2 svetry, kde se dá nejlíp takhle jako ukotvit mikrofon. Takže já prakticky hotelová videa točím 2 až 3 dny v týdnu, že jo, logicky. Vyjedu třeba v úterý, středa a čtvrtek. No a na tyhle konkrétní dny si beru 2 svoje oblíbené svetry, kam se dá takhle pěkně připnout mikrofon. Na ty moje ostatní svetry, které nosím jiný dny, se takhle příjemně mikrofon přepnout nedá připnout. To je vysvětlení pro z vás, kteří jste říkali, že furt nosím to stejný. Nosím, je to taková moje, řekněme, natáčecí uniforma. A moje milovaná manželka mi tu uniformu samozřejmě pravidelně pere. Už nám bliká minibar, máme ho dlouho otevřený, takže máme tady karlovarskou matonku, plznička, bohemka, je tady nějaký ledový čaj, Coca-Cola. Když to zavřu a znovu otevřu, přestane to blikat. Jsou tu nějaká vína, Cabernet Sauvignon, rulanské bílé. Co tu máme dál? Frankovka, nějaký Chianti, bylo by, nebylo. A tady jsou sladkosti, tady máme Kinder Bueno a Bueno znamená dobrý. Tohle mám strašně rád, občas neodolám. Mandličky, tady jsou ceny. Pivo za 80 korun a arašidy v čokoládě za pouhých 50 korun, to je dobrý. Dvojka koli za 90, dobře. A třetinka matonky je za 50 korun. Ještě bych chtěl pochválit jednu věc, je tady teda ten kávovar na kapsle, jsou tady nějaké kapsle, jsou tady cukry.
Dostal jsem k dispozici i čaje, ale lidičky, co mě opravdu těší, že tu nenacházím žádnou rozpustnou kávu. To je fajn. Co za mě fajn není, je osvětlení. Je tady poměrně ostrý stropní svítidlo. Ještě jak jsem vysoký, tak ho mám skoro ve výšce očí nebo lehce nad očima, takže je mi to hodně nepříjemný. A když ho zhasnu, tak je tady skoro až ponurý. Navíc bílé lampičky dávají bílé světlo, svítí bílým světlem, který není úplně ideální. Takhle u postele před spaním. Takže myslím si, že na osvětlení by tady mohli trošku zapracovat. Vůbec by nebyla na škodu nějaká stojací lampa a místo těch lampiček by to chtělo třeba nějaký klasický lampy s teplejším světlem a hned by to tady bylo útulnější, protože já, když zapnu tohle, takhle ještě teda za mnou, abych jim nekřivdil, je tady tohleto jedno svítidlo, ale já, když zapnu tady ten lustr, tak mi to jako fakt pálí skoro přímo do očí. Je to fakt nepříjemný, na té kameře to tak nevynikne, ale je to nepříjemný. Venku se nám setmělo a já jsem si uvědomil, že mám ještě tohle. Tohle je voucher na welcome drink, takže půjdeme ještě jednou dolů, dáme si něco dobrýho k pití a já vám řeknu něco o historii tohodle zámku. A je to docela zajímavý, musím říct. Tak. Na zdraví, přátelé. Oproti údajně 5hvězdičkovému hotelu Ambasador Zlatá husa na Václavském náměstí je tohle docela příjemná změna. Zatímco v Ambasadoru mi jako welcome drink nabídli buď to džus anebo svařený víno, tady bylo na výběr mnohem víc nápojů. Já jsem si vybral červené víno z Montepulciana, protože to Skácko mám strašně rád. Kolem Montepulciana jsme s rodinou strávili kolem jednoho měsíce, zhruba 4 týdny jsme tam byli, ochutnáme. Výborný, hutný červený víno. Co chválím je teplota. Někde dostanu červený víno nachlazený na nějaký 4 stupně až 8 stupňů. Někde, a to je snad ještě horší, vám ho dají v pokojové teplotě. Ale ne v pokojové teplotě hradu nebo zámku, jak to bylo původně zamýšleno, ale v pokojové teplotě 22 až 24 stupňů. A tady bych řekl, že má takových 12 až 15 stupňů, takže hele, zatím z toho hotelu mám dobrý pocit. Většinou jsou ty zámecké hotely, které mají v názvu šato, taková navoněná bída. Tady mi to nepřijde. Samozřejmě i tady jsou chyby. Všude jsou chyby, ale zatím, jak říkám, mám z toho fajn pocit. Pojďme se podívat na tu historii. Jak už jsem říkal, krčský zámek, nebo též šato svatý Havel, není žádná napodobenina, není to žádná novostavba. Ale historie tohodle zámečku, který byl původně tvrzí, sahá až do druhé poloviny 13. století. Roku 1420 byl krčský zámek dobyt husity. Podle zmínek z roku 1620, které se dochovaly, tak se o krčské tvrzi nebo o krčském zámečku hovoří jako o spustlém stavení. Takže v době Bílé hory to tady moc neprosperovalo. Dál se v kronikách, nebo taky na Wikipedii, můžeme dočíst, že roku 1627 patřil tenhle ten objekt řádu karmelitánů. A to poměrně dlouho. A to až do roku 1786, kdy byl řád karmelitánů na základě církevních reforem za Josefa II. Zrušen. Zajímavé je i 40leté období, kdy tenhle ten objekt vlastnil právník baron Schlosser, který tvrz přestavil do podoby, která už byla hodně podobná tomu, co známe teď. Důležité je zmínit, že v té době se na budově poprvé objevila ta novogotická fasáda. Kromě toho se ve druhé polovině 19. století začal budovat taky tenhle ten park kolem hotelu nebo kolem zámku v anglickém stylu. V roce 1948 byl bohužel tenhle ten zámek zestátněn a v průběhu komunismu v něm sídlil podnik Agroprojekt, se tuším jmenoval. Před zestátněním vlastnil krčský zámek sklář a velkostatkář Tomáš Velc. A co je zajímavé, že po revoluci byla jeho rodině nebo jeho potomkům tahle ta nemovitost, tenhle ten objekt, tenhle ten zámeček navrácen. Pokud se nepletu, tak hotel je tady od roku 2003, kdy teda došlo samozřejmě kromě jiného k velké, masivní a nákladné rekonstrukci. No a to je ve zkratce historie tohodle baráku. A mě to neskutečně fascinuje a jsem vždycky rád v budově, která má nějakou historii. A tady je to sakra historický objekt. Ještě jednou na zdraví, přátelé. Dopil jsem tohle výborný víno z Toskánska. A víte, co je zvláštní? Vždycky, když vyslovím Montepulciano, tak místo toho, abych si vzpomněl třeba na Angelo Policiana,
Tak vždycky se mi v hlavě vybaví americká spisovatelka Frances Myersová. Tu knížku Vodní si přečtěte, to je super. A nebo pokud rádi čtete, podívejte se i na film Pod toskánským sluncem. Jo. A pak si to přečtěte a pak si kupte i její další knihy, je to fakt skvělý. Máte pocit, jako byste v tom Toskánsku byli a jako byste víno z Montepulciana pili. Zpátky na pokoji. Já půjdu za chviličku spát a už teď vím, že je tady jeden průšvih. Průšvih, velký průšvih. Jsou tu silný brana na dveřích, hrozně, strašně silný brana a vždycky, když někdo z hostů v okolních pokojích opustí svůj pokoj a bouchne těmi dveřmi, nebo respektive oni se zavřou sami, jo, tak se to tady celý zachvěje a já mám pocit, jako by mi někdo prostě ty dveře zavíral u hlavy. Nemám to rád a to je jako velký špatný, to uvidíme. Takhle, celý problém se může vyřešit tím, že hosté v okolních pokojích budou mít podobný spánkový režim jako já. A to znamená, že někdy mezi půlnocí a jednou přestanou bouchat a začnou bouchat až zase mezi 8 a 9. Pak by to bylo v pohodě. Ale jestli někdo bude bouchat v 7 ráno? Snad ne. Přátelé, byl to docela fajn den dneska, zítra nás čeká snídaně, taky vám řeknu, proč jsme nakonec se tady s manželkou nebrali, proč jsme se brali úplně někde jinde a já jdu spát. Dobrou noc. Krásné dobré ráno, přátelé. Tlak ve sprše vůbec není špatný. Polštáře jsou příjemný, tady ta matrace s tou paměťovou pěnou ještě příjemnější, ale je tu jeden problém, bohužel. A já jsem to trochu očekával. Odhlučnění. Přátelé, tamhle je jižní spojka. Tam mi vůbec nevadí, jak už jsem říkal navíc, když zavřu okno, tak jako by nebyla. Mnohem větší problém je ten hluk, který se nese tady touhle konstrukcí. A ano, je to fakt problém. Já vám něco ukážu. Já ty dveře takhle otevřu. Jo, a je to rána jako z děla. Kromě tady těch hran, které se začaly ozývat, už někdy o 6:30, nějaký blázen prostě vstával tady takhle brzo, tak jsem slyšel i kroky z vrchu, to nebylo teda nic hroznýho, ty rány, absolutní hrůza. Notabene takhle, já nejlíp spím mezi 1 hodinou večerní, noční a 8 hodinou ranní. Au, teď jsem se bouchl do lustru. Takže když to o 12:30 přestalo bouchat, tak říkám super, tak teď mě čeká prostě 7 hodin spánku, jenomže je houby, no. Buď se jednalo o toho stejného hosta, který mu prostě stačí jenom 6 hodin spánku, a nebo prostě o 12:30 přestal bouchat jeden a o 6:30 začal bouchat jiný host. Kromě toho, když tamhle pustí vodu nebo se začnou sprchovat, tak prostě zase je to slyšet. Tohle je naprd a nepomáhá ani můj oblíbený bílej šum, který třeba přehluší ty ostatní zvuky, ale tohle jsou spíš takový nepříjemný vibrace, který vás probudí, i kdybyste měli špunty v uších. Ale já bych je tam neměl, já bych s tím asi neusnul. Zapomněl jsem si doma zubní pastu, takže jsem si tady koupil takovej setík, zubní pasta úplně miniaturní a zubní kartáček. Už jsem narazil na to, že v některých hotelích tady tenhle ten setík dávají zadarmo, tak uvidíme, kolik za to budeme platit tady. Já jsem trochu naštvaný, že jsem byl probuzený takhle brzo, protože já v tuhle dobu ještě nemývám hlad. Ale budiš, no, pojďme na snídaní. Snídaně se podává v restauraci, kde jsme včera jedli. Je tady nějaký shot, welcome drink, co pak podávají na welcome drink, co tady si můžeme dát? Tak, vypadá prosecco, výborně, super, to asi ochutnáme a teď se pojďme podívat. Hele, káva, espresso určitě dáme, to byly nápoje, ale co jídlo? Ty koláče vypadají kouzelně, no jenom se na to podívejte, wow, tam je náplně, říká se náplně, když je to z vrchu a není to tím naplněný, asi jo, mák, ořechy, tvaroh, bábovka, tady pod tím variace sýrů, nějaký uzeninky, losos, zelenina, koupněte pomazánky, pomazánky, už si dáme pomazánku, tady bude nějaký jogurt, samozřejmě to nekončí, tady pokračujeme, vypadá to pěkně, cereálie, med, nutella, ovoce, co tady máme za ovoce, hele, melounek, tady je kiwi,
hroznový víno, kiri. Kiri mám rád, ten sýr mám z nějakého důvodu moc rád. Máslo. A všimněte si, kolik lepších hotelů, a upozorňuji na to poměrně často, nepodává máslo v těch jednorázových plastových mističkách. Občas se mě ptáte na nabídku pro celiaky, takže tohle je gluten free, tohle je bez lepku. Máme tady malinký kroasánky, šnečky, různý chlebíčky. Tady to vypadá jako co, čebáta nebo něco takového, další kroasánky. A tohle se mi líbí, přátelé. Koukněte v tom závinu zase, kolik je náplně. Tady lívanečky a vedle lívanečku palačinky a ty už jsou něčím naplněný. To je super. Pokračujeme sem. Tady budou vejce. Olala. Míchaná vejce. Tady máme volský oka nebo sázený vejce. Doufám, že je to jedno a to samý, protože ten termín zaměňuju. Párečky a slanina. Překrásně udělaná slanina. Nějakou klobásku tam vidím. Nesmí chybět a snad nikdy nechybí fazole v tomatě. Grilovaná zelenina, tady je houby, žampiony. A to je všechno, zdá se. Blíží se jaro, takže já určitě využiju možnosti snídat tady v téhleté zimní zahradě. A tady je rezervečko. Občas se ptáte, jestli je možný přijít na snídaní z ulice. Většinou to možný je. Je to možný i tady za 380 korun. A za těch 380 korun buď si dáte něco z bufetu, prostě si naberete tak, jako jsem si nabral já. A nebo máte ještě možnost snídaňového menu, kde mají míchaná vejce, pečené žampiony, pečené vejce, čerstvé sýry, croissant a tak dál. A tady koukám, že je teda jednotná cena 385 a ten bufet je za 325 korun za osobu, což je fajn. Co možná ale fajn není, velikost kávy. Já jsem si poručil espresso, nebo poručil jsem to tomu stroji, tomu automatu. A dostal jsem tohle. Vzhledem k tomu, že espresso má mít 35 ml, tak si myslím, že té vody je tam až přes příliš. Kolik to je? Hele, já tam vidím 50 ml. No musím říct, že když jsem tu nálož vody viděl, tak jsem si myslel, že mi to ukáže, že mi to přeteče. Takže, tyjo, 50 ml je tolik vody, tak v tom případě já fakt miluju jenom to ristré, to, kde je fakt těch 20 ml, protože tohle mi fakt přijde jako kotel a ono je to jenom o 15 ml víc, než by mělo být v běžném espresso, jo. Ale káva není rozhodně excelentní, ale není špatná. 40% dávám té kávě. U pečiva jsem narazil na tenhle sympaticky vypadající chlebík. Skvělý. Teď ochutnáme tuhle pomazánku. Nevím, co to je za pomazánku. Nic jsem tam nenašel, žádný nápis. Tak pojď, neznámá pomazánko. Já jsem si to myslel. Je to vajíčková pomazánka. A naprosto excelentní, nechápu, jak dosáhli ty chuti. Ta vajíčkovka je fakt excelentní, lidi, se musím dát ještě jednou. Ten chlebík má úžasně vláčnou střídu a křupovou kurku. Wow. U vstupu do restaurace byl tenhle ten shot. Cítím tam zázvor. To je dobrý nakopávač. Pomerančový džus, zázvor, ještě něco tam asi cítím. Super. Ještě jsem si všiml, že tady mají croissant plněný krémem a tady jsou ubložený bagetky. Jinak já bych se za všechny hosty všech hotelů přimlouval za jednu věc. Já bych třeba rád ochutnal ten makovej, tvarhovej i ořechovej, ale logicky. Lidi obvykle nesní na snídani 3 celý poměrně velký koláče. Často na hotelích si všímám, že hosté takhle prostě neumětelsky ty koláče půlí, drtí je, aby si vzali jenom to, co plánují sníst, aby neplýtvali, což je fajn. Já jsem se o to pokusil taky, ale nakonec jsem ten koláček zdevastoval tím způsobem, že jsem si ho potom vzal celý. A celý ho teda i s ním. A abychom zbytečně nenakousli 3 koláče, který nesníme, to by mi nepřišlo úplně fair. Tak uchutnáme jenom tenhle ten. Ale bylo by fajn, kdyby takhle velký koláče byly třeba už napůlený, načtvrcený, jo, aby ten host si mohl dát jenom kousek a... Možná půjdeme i pro ten makovej, tohle je luxus. Koukněte se, kolik tam těch ořechů je, tyjo. Nahoře je drobenka. Vypadá to, že už opravdu venku začíná jaro.
Přemýšlím nad tím, že spousta televizních kuchařů má nějaký svůj vlastní podnik. Polorech má Imperial, má Nextdoor, Přemek Forejt má tu restauraci v Olomouci, Ondřej Slanina, Šato svatý Havel, ale zajímá by mě jedna věc. Má svoji vlastní restauraci Jirka Babica. Teď si pojďme dát palačinku. Hele, koukněte, když si dám místo obličeje palačinku, tak vypadám líp. Normální průměrná palačinka. Plněná nějakým merinkovým džemem. Nenašel jsem nikde džemy, tak tenhle ten lívaneček ochutnáme na sucho. Mimochodem, všimli jste si, že ten efekt funguje i s lívancem. Ahoj, to jo, možná bych takhle mohl točit videa s lívancem před ksichtem. No, ne, nechci říkat fuj, najdou to se neříká, ale... Není dobrý. Když jsem si někde u Remeše nebo v Remeši koupil v supermarketu palačinky. Asi si to umíte představit. Jo, prostě zabalený trvanlivý palačinky někde mezi Snickerskou a Milky Way. Prostě tam byly palačinky. Mně to v té době přišlo naprosto geniální. Hele, můžu koupit palačinky, nemusím si je nikde objednávat, nemusím na ně čekat. Je to strašně levný. Byly snad 4 palačinky za euro 80. Dali se koupit meruňkový, dali se koupit plněný nutelou. Mně to fakt prostě přišlo super. Nebyly vůbec dobrý, manželka to jako dala jednu dobu, si od té doby, jako, že to nechce ani vidět. A já jsem to tam jedl, říkám, hle, je to strašně levný a prostě líbí se mi, že je to trvanlivý. Dneska s odstupem času musím říct, že ty palačinky byly, když budu hodně eufemický, tak nedobrý. No a teď se konečně dostáváme k tomu lívanci, který jako vůbec neodpovídá té kvalitě toho hotelu, tady téhleté restaurace. Ten lívanec odpovídá kvalitě. Tak maximálně studentské ubytovny, no tady jich je spousta, jsou studený a jako fakt nejsou dobrý. Jako přátelé musím říct, že tohle mě fakt až zaskočilo, jak ten lívanec. Hele, spravíme si chuť. Je tady tenhle ten croissant s krémem. Ten krém je naprosto bezkonkurenční, přátelé. Dám si tím máslo z toho krému, ale je fakt strašně dobrý. Já nechápu, jak můžu na jednom pultě mít takovýhle luxus, takovouhle dobrotu a vedle toho tam ty nepodařený lívance. Pojďme si dát ještě něco na závěr. Já bych to viděl na tu slaninku. Koukám, že ji moc nedoplňuju tady, že už tam je. No, dobře. Koukám, že z ulice sem chodí poměrně dost lidí na tu snídani a prý je lepší si rezervovat místo, protože koukám, že opravdu se to tu docela plní hosty. Říkal jsem, že ochutnáme ještě další koláče, ale místo toho si pojďme dát slaninu a vejce. Tak a teď taková zajímavá situace. Teď tady byla paní servírka, slečna servírka a sklidila mi ze stolu talíř i s příborem. Co se mi hodně líbilo v Nextdooru, hotel Cosmopolitan do restaurace Nextdoor, kde se podávají snídaně. Že prakticky hned... Prosím. Super, děkuju moc krát. Díky. Jste dostali příbor. Tak jo. Já to většinou řeším tak, že sedím u stolu pro dva, pro tři, pro čtyři lidi a vždycky si vezmu ten příbor z toho vedlejšího místa. Ale správně, když vám vlastně obsluha odnese ten talíř s příborem, tak byste měli hned dostat novej. Jaký tu dělají míchaný vajíčka? Výborný. Správně udělaný, dost slaný, super. Co slanina? Vypadá, že je udělaná pořádně, dokřupavá. Je teplá. Fantastická. Zaslechl jsem rozhovor se Zdeňkem Polreichem, kde mluvil o tom, že vlastně ta nabídka, ta rozmanitost, ten výběr v tom menu luxusních restaurací, že ta tendence je prostě to zmenšovat. A teď nemyslím porce, ale právě ten výběr jídel. No a pak se Zdeněk Polreich zmínil o tom, že v některých restauracích prostě dostanete to, co ten den prostě vaří. Prostě tam mají jedno jídlo a mně se to nelíbí. OK, tady mají ještě nějakých kolik 5 až 10 hlavních jídel na jídeláku, dá se. Opačným extrémem byl někdy začátkem nového milénia hotel Milotel nebo tak nějak v Olomouci, kde měli vždycky, já nevím,
kuřecí na žampionech, kuřecí v pikantní omáčce a takhle různých 10-15 variací kuřecího. Pak jste otočili stránku a to stejný bylo s hovězím a další stránka s vepřovým. Pravdou je, že ani jedno z těch jídel nebylo dobrý. No, možná proto dávají tak málo jídel, protože pak ty jídla udělají jako fakt dobře. Ale co třeba mě trochu štve, že tam není moc velká nabídka pro lidi, kteří úplně neholdují tomu červenému masu. Mí kamarádi říkají, že mi zůstaly chudinský chutě a mají částečně pravdu. Já tu vysokou kuchyni prostě moc nemusím. A mám rád ale prostředí těch luxusních restaurací, to jo. Takže já bych si moc rád dal smažák, klidně za 6, za 7 stovek, v prostředí, prostě fakt luxusní restaurace, dobrý smažák, jenomže v takovýchhle restauracích prostě nám, bývalým chudákům, smažák nikdo neudělá. Ačkoliv možná, kdybych si o něj řekl, omlouvám se, nerad vybučuji z jídelního lístku, ale můžete mi udělat smažený sýr? Asi by mi ho udělali, co myslíte? Zkusíme to někdy. Lidi, tohle je dobrý. Půjdeme někdy fakt do luxusní restaurace a objednáme si tam smažák. Takže tady v tomhletom krásném zámečku jsme s manželkou mohli mít svatbu. Ale proč jsme ji tady doprčit neměli? Zvažovali jsme, že se vezmeme ve Family Hotelu na Okoři, byli jsme se tam podívat, je to tam nádherný. A druhá možnost byl tady tenhleten zámeček. No, prakticky zbývalo vybrat, na kterým z těch dvou míst budeme mít svatbu a pustit se do příprav. Ale pak jsme vyrazili na road trip po Pobaltí. Litva, Lotyšsko, do Estonska jsme nedojeli a vraceli jsme se přes Polsko. A já nevím, jestli v Litvě nebo v Polsku jsme se tak nějak blbě pohádali. A natruc jsme oba řekli, že teda svatbu rušíme a svatbu jsme zrušili. O několik měsíců později nám to tak nějak přišlo líto. A víte, co jsme udělali? Obvolali jsme všechny úřady v okolí a zeptali jsme se, kdy nám dáte nejbližší termín. Nejbližší termín nám dali na Praze 6, tak tada. O pár dnů později rychlej obřad na Praze 6 v obřadní síni, na oběd k Polarechovi do Imperiálu, sednout do letadla a ty peníze, které jsme měli přichystaný na tu svatbu, jsme utratili za úžasnou svatební cestu. Doporučuji tohle udělat všem. Jako svatební kameraman můžu doporučit úplně všem, abyste ty prachy, který máte odložený na svatbu, nevynakládali za hostinu pro spoustu babiček, dědečku, tetiček a hromady dalších lidí, ale byste si ty prachy užili prostě. Berete, ano, nazdar, nažrat a pryč. A tam si to jo, fakt užijete potom. A nemusíte krmit hladovou rodinu, nemusíte dělat, že se bavíte stejně. A to vám garantuju, 80% nevěst si ten den neužije a ženich bývá, než se ožere, většinou dost nervózní. Ani jeden z těch lidí, o kterých to vlastně celý je, z toho dne prostě nemá ten zážitek, který by měl mít. Čest výjimkám, čest těm 20%, zažil jsem i svatby, kde si to fakt užili, ale jejich minimum. Snídaní tady podávají do 10. hodiny raní a check-out je tuším do 11. Za svůj pobyt, včetně zubního kartáčku, jsem zaplatil 2180 korun a za ten kartáček s tou jednorázovou zubní pastičkou chtěli 90 korun. No. Hele, jako jsem rád, že ta možnost byla, si to tam koupit, že jsem nikam nemusel, platím za pohodlí. Na druhou stranu, takhle krásný čtyřhvězdičkový hotel, mně to přijde tady tyhle si drobné částky platit nedůstojný, ale OK, to je možná jenom můj pocit, nerozumím tomu, nejsem hoteliér, je to jenom můj skromný pocit pana Plešatýho. Přátelé, moc krát děkuju, že jste se dívali, je nádherně. Já pojedu do dalšího hotelu natočit pro vás další video. Vy mi nezapomeňte prosím dát odběr, protože každou středu a každou neděli na tomhle kanále nový video z hotelu a z ubytovacích zařízení. Mějte se moc fajn, to byl váš pan Plešatý.